Když poslední soupravy odvezou své cestující, pražské metro se uzavírá. Nebo ne? Pod zemí totiž začíná úplně jiný provoz. Dnes se podíváme do zákulisí nočního metra a také se projedeme historickou soupravou 8171 po části trasy B. V dnešním díle se podíváme na noční provoz pražského metra. Čeká nás jízda historickou soupravou mezi stanicemi Florenc a Smíchovské nádraží. Nahlédneme také do technického zázemí, včetně měnírny a distribuční transformovny. Podíváme se na pracoviště samostatného provozního technika. A chybět nebude ani jedinečný pohled na soupravu z míst, kam se běžný cestující nikdy nepodívá. Výstavba prvního úseku trasy B patřila k nejnáročnějším etapám v historii pražského metra. Nová linka totiž vedla samotným historickým centrem Prahy, kde bylo nutné vypořádat se s hustou zástavbou, náročnými geologickými podmínkami i podchodem pod řekou Vltavou. Stavba zároveň přinesla vznik důležitých přestupních stanic, jako jsou Můstek nebo tehdejší Sokolovská. Trasa B tím dokončila základní trojúhelník 3 linek pražského metra, které propojily centrum města ve 3 hlavních bodech. Nový úsek byl navržen tak, aby co nejlépe navazoval na tramvaje, autobusy i železnici. A nyní nastává okamžik, na který mnozí čekali. Přijíždí legendární souprava metra, která nás sveze po prvním úseku trasy 1B. Ukončete nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Během dnešní zážitkové jízdy nás kromě fotografování soupravy čekala také návštěva běžně nepřístupných prostor. Podívali jsme se do reléové místnosti, měnírny a distribuční transformovny i na stavidlo ve stanici Smíchovské nádraží. Byli jsme také svědky zkoušky zásahu zabezpečovacího zařízení ARS. A nechyběla ani zcela exkluzivní zastávka ve zvukovém archivu metra, kde jsme si mohli poslechnout nikdy nepoužitá nebo dávno zapomenutá hlášení. Současně s prvním provozním úsekem byla vybudována také jednokolejná spojka mezi trasami B a C. Ta sloužila pro přejezdy souprav z depa Kačerov. Rozlišovacím znakem nové trasy B se stal žlutý válcový sdružený nosič. Typickým prvkem stanic byla také bílá klenba doplněná okrovými detaily. Novinkou v obkladech této trasy se pak stalo použití skla a glazované keramiky. Pokud se vám dnešní díl líbí a chtěli byste podpořit vznik dalšího obsahu, budu rád za like a odběr kanálu. Děkuji, že jste u toho. Stanice Náměstí Republiky vznikla v těsné návaznosti na jedno z nejvýznamnějších míst pražského centra. Její výstavba přispěla k novému uspořádání prostoru, které více upřednostnilo pěší pohyb a celkové zlepšení vzhledu náměstí. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na trasu A. No, akorát. Stanice Můstek B patří společně se stanicí Můstek A k nejdůležitějším přestupním uzlům pražského metra. Můstek, přestupní stanice. Nachází se přímo v centru města a dlouhodobě patří k nejvytíženějším stanicím celé sítě. Nástupiště trasy B je uloženo v hloubce přibližně 41 metrů. Jeho výstavba byla mimořádně náročná. Stavba probíhala pod již provozovanou trasou A, aniž by musel být omezen její provoz. Současně bylo nutné respektovat historickou zástavbu v okolí Jungmannova náměstí a zachovat cenné památky centra Prahy.
Stanice obou tras jsou propojeny přestupními chodbami, které z můstku vytvořily jeden z klíčových bodů pražského metra. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Národní třída. Projíždíme nejkratší mezistaniční úsek na trase B, který měří pouhých 500 metrů. Z tohoto důvodu je snížena maximální rychlost pod vedením vlakového zabezpečovače ARS na 60 km v hodině. Stanice Národní třída se nachází v samém centru Prahy, v hloubce přibližně 39 metrů pod povrchem. Patří mezi významné stanice, které propojují Nové Město se Starým Městem. Typickým prvkem stanice jsou velkoformátové skleněné obklady se zlatavými detaily, které dodávají interiéru charakteristický vzhled. Právě v této stanici jsme navštívili také reléovou místnost, kde nám byl představen zabezpečovací systém ARS, který dohlíží na bezpečný provoz souprav na trase B. Zkratka označuje automatickou regulaci rychlosti, která je důležitou součástí provozu pražského metra. Systém prostřednictvím kolejnicových obvodů přenáší do soupravy informace o dovolené rychlosti v daném traťovém úseku. Strojvedoucí tak má neustále přehled, jakou rychlostí může pokračovat. Pokud by byla povolená rychlost překročena, nebo by strojvedoucí na výstrahu nereagoval, dokáže systém automaticky zasáhnout a aktivovat brždění. ARS tak významně přispívá k bezpečnému rozestupu vlaků a plynulému provozu celého metra. Výstavba stanice Národní třída patřila k technicky náročným částem prvního úseku trasy B. Práce zde začaly v roce 1979 vybudováním těžní šachty za obchodním domem Máj. Následovala ražba přístupových štol a jednotlivých tunelů stanice. Stavba probíhala ve složitých geologických podmínkách v blízkosti pražského zlomu, což si vyžádalo mimořádně pečlivý postup. I přes tyto komplikace se podařilo pokračovat bez zásadních přerušení a stanice se stala důležitou součástí nové trasy B. Automatický regulátor skornosti je vlakový zabezpečovač, který hlídá rychlost souprav v závislosti na volnosti trati. ARS také hlídá překročení maximální rychlosti, například při zdravotní indispozici strojvedoucího. Ukázku takového zásahu vám nyní předvedeme. Prosím, posaďte se. Po rozjezdu již strojvedoucí nebude zasahovat do řízení. Po překročení povolené rychlosti se rozezní výstražný zvonek a souprava samočinně zastaví. Karlovo náměstí. V této stanici vás čeká fotografování na služební lávce. Sledujte prosím pokyny našich průvodců. Stanice Karlovo náměstí se nachází mezi stejnojmenným náměstím a Palackého náměstím. Patří mezi významné body pražské dopravy, protože navazuje na hustou síť tramvajových linek. Stanice byla navržena jako trojlodní pilířová a její nástupiště leží přibližně 40 metrů pod povrchem. Součástí stanice jsou dva vestibuly, které zajišťují spojení s jednou z nejrušnějších oblastí Nového Města. Stanice navazuje svým řešením na jednotný architektonický styl první části trasy. Typickým prvkem je bílá klenba, doplněná standardizovanými detaily.
Na stěnách a pilířích byly použity lisované skleněné tvarovky, které interiéru dodávají světlo, živost a charakteristický lesk. Boční části pilířů pak doplňují velkoformátové tabule skla se zalisovanou stříbřitou fólií. Hlavní část prací zajišťoval Metrostav společně se závodem vojenské stavby. Na dokončovacích profesích se dále podílely národní podniky Pozemní stavby Brno a Pozemní stavby Pardubice. Nyní se přesouváme na neveřejnou služební lávku, odkud jsme měli jedinečnou možnost vyfotit si historickou soupravu přímo v tunelu. Možný je tak French Trail. Jak možnej, vole. To projedu, je tady těle. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Moskevská. Tohle nebo až tohle dobře. Zde si můžete prohlédnout tlakový uzávěr, který je určen k hermetickému uzavření tunelu pod Vltavou. Mezi pojížděnými kolejnicemi jsou vedeny smyčky nového vlakového zabezpečovače LZA. Vlevo ve směru jízdy je třetí přívodní kolejnice, opatřená bezpečnostním krytem, která slouží k napájení vozů metra. Na bočních stěnách tunelu vedou silové a datové kabely a v horní části je umístěno anténní vedení pro radiostanice VKV. A nyní vás čeká ničím nerušený pohled z čela historické soupravy. Vychutnejte si autentickou jízdu mezistaničním úsekem pražského metra tak, jak ji běžný cestující nikdy neuvidí. Tady to bude u toho, u nápisů. Tady jsem možná udělal ale zkusím to vykaždit. Tady budeme dlouho. Moskevská. A stanice pražské a moskevského metra jako symbol tehdejší československo-sovětské spolupráce. Architektonický ráz a symboly jsou dodnes nejvíce patrné na stěnách za kolejištěm a ve vestibulu na Knížecí. Stanice Moskevská, dnešní Anděl, vznikla v srdci Smíchova u jedné z nejrušnějších pražských křižovatek. Stanice byla vybudována jako trojlodní pilířová v hloubce přibližně 37 metrů. Po otevření se rychle stala jedním z významných uzlů nové trasy. Výstavba jižního vestibulu stanice patřila k mimořádně náročným projektům. Nejprve bylo nutné přeložit rozsáhlé inženýrské sítě a připravit celé území pro budoucí stavbu. Pracím museli ustoupit také některé původní budovy a průmyslové objekty, které zasahovaly do prostoru stanice. Následovalo hloubení rozsáhlé stavební jámy, zajištění podzemních stěn a ražba eskalátorového tunelu. Složitý postup v hustě zastavěné části Smíchova ukazuje, jak technicky náročná byla výstavba pražského metra. Jak jsme již předeslali v úvodu, nyní krátce nahlédneme do zvukového archívu metra. Uslyšíte zkoušku znělky a hlášení pro tehdy novou trasu B, pozdrav strojvedoucímu při spuštění tehdy zkoušených nových digitálních magnetofonů, hlášení natočené pro přejezdy Bčkových souprav, které zatahovaly do depa Kačerov, a pokyny při náhradní povrchové dopravě. Stanice Moskevská. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají.
Příští stanice Smíchovské nádraží. Smíchovské nádraží, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Dobrý den, nastavte trasu. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kačerov. Karlovo náměstí, přestup na náhradní povrchovou dopravu. Florence, přestup na náhradní tramvajovou dopravu. A jako bonus jsme pro vás vybrali hlášení z dob studené války. Občané pozor! Občané pozor! Pro všechny přítomné v metru byl vyhlášen vzdušný poplach. Opakuji, byl vyhlášen vzdušný poplach. Zachovejte klid a rozvahu. V zájmu zajištění bezpečnosti se shromážděte na nástupišti, kde vyčkejte pokynů dozorčích orgánů dopravního podniku Metro nebo jednotek civilní obrany. Smíchovské nádraží, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Otáčí nás přes 02. Určitě. Aspoň doufám. V obratišti za stanicí Smíchovské nádraží se nachází stanoviště provozního ošetření, zkráceně SPO. Právě zde probíhaly pravidelné technické kontroly, drobné opravy a základní servis souprav po zhruba 8 až 12 hodinách provozu. Součástí zázemí byl také servisní kanál, který umožňoval kontrolu spodní části vozu. Pokud byla zjištěna závažnější závada, musela souprava odjet do depa k rozsáhlejší opravě. I tato místa byla důležitou součástí každodenního provozu, které cestující za běžného provozu nevidí. Právě nyní provádíme obrat soupravy v obratišti za stanicí Smíchovské nádraží. Vlak přejíždí z první traťové koleje na druhou, aby se mohl vydat na zpáteční cestu směrem ke stanici Florence. Ještě před odjezdem nás ale čeká návštěva měnírny a také exkurze stavidla této stanice. Stanice Smíchovské nádraží byla navržena jako důležitý dopravní uzel na jihozápadním okraji centra Prahy. Od svého otevření propojuje metro se železnicí, tramvajemi i městskými autobusy. Stanice má 2 vestibuly, severní a jižní, které zajišťují pohodlný přístup k nádraží i okolní dopravě. Po určitou dobu sloužila také jako konečná stanice trasy B a proto zde vzniklo technické zázemí. Díky své poloze patří Smíchovské nádraží dodnes k významným přestupním bodům pražského metra. Výstavba stanice Smíchovské nádraží začala koncem 70. let a patřila také k velmi náročným částem prvního úseku trasy B. Bylo nutné přeložit rozsáhlé inženýrské sítě, zachovat provoz nádraží i městské dopravy a zároveň uvolnit prostor pro samotnou stavbu. Po prohlídce stanice jsme se přesunuli do technického zázemí ke stavidlu. Zde jsme však museli respektovat omezení natáčení, a to z důvodu ochrany vlakového zabezpečovacího zařízení a provozní bezpečnosti. Další zastávkou byla měnírna a distribuční transformovna, kde stejně tak platilo omezení natáčení z bezpečnostních důvodů. Distribuční transformovna přivádí elektrickou energii z rozvodné sítě a upravuje její napětí pro další využití. Měnírna následně střídavý proud převádí na stejnosměrné napětí o hodnotě přibližně 850 V, aby bylo v provozu zajištěno požadovaných 750 V pro napájení vlaků.
Tímto napětím je napájena přívodní kolejnice, ze které si soupravy metra odebírají proud pro svůj provoz. Rozvaděče, na které se právě díváme, jsou původním vybavením dodané rozvodny z roku 1985 a dodnes zůstávají plně provozuschopné. Tato rozvodna je poslední na prvním úseku trasy B, kde se dochovalo původní zařízení výrobce ČKD. Mnoho dalších technologií na síti pražského metra bylo totiž poškozeno ničivými povodněmi v roce 2002 a muselo projít obnovou. Rozvodny se nacházejí ve stanicích, depech i servisních provozech po celé síti metra. Základní napájecí hladina činí 22 000 V, které jsou dále upravovány pro potřeby provozu. Při rozjezdu může jedna souprava odebírat proud v řádu několika tisíc ampér, což dobře ukazuje energetickou náročnost provozu metra. A pozor, na uši. A nulu. Po prohlídce měnírny a distribuční transformovny jsme nastoupili zpět do historické soupravy, která nás odvezla do stanice Florence, kde se s námi celá dnešní akce rozloučila. Se uzavírá další díl zážitkové turistiky. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like a odběr kanálu. Právě vaše podpora pomáhá vzniku dalšího obsahu. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.